Vašku, opět se setkáváme na tiskové konferenci Clash of the Stars a tebe čeká další zápas, tak jak se na ně těšíš? Já, pro mě easy fight, takže mega. Říkáš easy fight, takže prostě vyhraješ. Nebudu říkat, že easy, jakože Sandro je něco, je, aspoň odrazuje od toho posledního spíše něco umí, ale furt to není ten level prostě toho, protože Sandro je, ať já to nemyslím vůbec zle, Sandro chce být influencer, já jsem pořád zápasník, takže já trénuji jako zápasník, Sandro jako influencer, takže já se na to těším. Ale ať už tak nebo tak, já mám Sandra rád, protože to je fajn kluk, upřímný, rovný kluk, žádný křivák, takže já se na to, já nic zlýho. Ty už jsi vlastně nějaká prozradil jméno toho soupeře a tím je Sandro Jandejsek z reality show Love Island. Proč zrovna on? Stalo se tam mezi váma něco? Jsou tam nějaký rozepřed nebo prostě čistě tak jako? Vůbec, dali mi na výběr z dvou soupeřů a stejně jeden prostě za mě nebyl, bylo by to pro mě hrozně easy. Sandro, ať už jsem viděl, ať už boxoval třeba, málo kdo ví, třeba, ať už třeba jaký přebyl výkon proti Ducárovi, tak třeba proti Michalu Plesníkovi, který je fakt skvělý boxer ze Slovenska. Prohrál sice na body, ale udělal skvělý výkon, takže za mě tady tam byl prostě lepší soupeř, těším se na to víc. Tebe v Clashu vlastně čeká už druhý zápas, už tady tak jako trošku úřaduješ podle svého gusta, tak jak, to, jak tě fanoušci znají. Každopádně, jaký byly vlastně reakce tehdy na to, že se to fakt stalo a že jsi tam fakt ten zápas měl? Ať už negativní nebo pozitivní, pořád. Jak říkám, já nejsem čokoláda a nepotřebuji, aby mě každý měl rád, nepotřebuji, aby každý mi fanděl a říkal, jo, Vaško nejlepší. Běžte do řeky, pokud mě máte rádi, mějte mě rádi, pokud ne, naschánou. Přišla nějaká reakce třeba ze strany Oktagonu, Ondřeje Novotnýho? Něco asi jo, ale já to tomu nějak jako asi nesleduju, protože já mám Ondru rád, aj Pala. Říkám, posledně jsem se třeba, když jsem byl u Karlose na podcastu, tak jsem řekl, že mi přišel strašně nefér, jak se zachovali ke mně a směrem k Rokovi, jo, že prostě udělal za mě tisíckrát horší věc než já a lidi to tak označovali, že tady platí dvojí metr, takže asi tady to byla jediná věc, co mi třeba jako si přišel trošku divná, ale víceméně oba dva mám strašně rád, protože mi pomohli jak s viditelností, sledovaností, se vším, takže já nejsem to, já nikomu nepřeju nic zlýho a necítím se nějak zle, jako ublíženě. Přece jenom, Clash of the Stars má samozřejmě specifický publikum, ohromnou atmosféru, ale nechybí ti i tak oktagon nebo profi zápasení? Víceméně já pořád zápasím, protože jakmile jsem odpustil, jak řekl Ondra vlastně u Nikose, pokud někdo viděl, přesně Ondra věděl, jakmile skončí můj telefon, přijde x150 jiných telefonů a přesně takhle to bylo. A pořád můžu zápasit profi, jakože týče RFA, anebo v jiné organizaci, protože mám nějaké nabídky, které já si chci plnit, samozřejmě, chybí mi to profi. Oktagon je oktagon, oktagon je prostě taková stálice, kterou lidi milujou, a já jsem to miloval, strašně jsem to zbožoval. Ať už jsem udělal, co jsem udělal, udělal bych to znovu. Ničeho nelituju. Ničeho nelituju, nikdy ničeho nelituju, ať už to děláš, co děláš, nikdy ničeho nelituju. Nelituju toho a byla to fajn jízda a já si myslím, že s mým věkem, já už stárnu. Kolik tě? Prozradíš? Nedávno bylo 36 a ty si mi nepopřál ani. To jsem velice a byla vám zpětně, gratuluju k narozeninám. Ne, že mám stranu. A už jsem starší a už si uvědomuji, že prostě už to nechci dělat tak, na takové té úrovni. Já nevěřím do UFC, nevěřím nikam. Jediný můj sen je KSV, které si myslím, že si splním na konci roku. Na to se mega těším a to je asi tak, no. Přece jenom, kdyby ze strany Octagonu ještě přišla nabídka, zda by si se vrátil, dal jsem aspoň ještě jeden třeba svůj poslední zápas, tak jaká by byla tvá reakce? Upřímně, určitě bych do toho šel, že si myslím, že to dlužím divákům z Octagonu, protože jakýkoliv event, tak vlastně když byl v Ostravě, mi třeba fakt reálně, já mám, můžu to dokázat a nejsem takovej debil, abych to dělal a třeba napsalo opravdu tak přes 1000 lidí, že jim chybím v té Ostravě. To mě strašně těšilo z jedné strany a z druhé strany zase chápu Ondru, jak říkám, a myslím, že jim to dlužím, určitě bych do toho šel. Teďka se ale taky ukážeš v Ostravě, že jo? Samozřejmě, Ostrava je Ostrava, sice nejsem Ostravák, každý si myslí, že jsem Ostravák, ne? Já jsem kousek ještě od Ostravy, já jsem z Bohumína, to je taková vesnice, ale ne, strašně se na to těším. Strašně. Poslední otázka na závěr, co tvůj nový sestřih, co ti to napadlo? Tak, pojďme. Real talk, kvůli jenom jediná věc, protože jsem se nechal odbarvit
a teda jakkoliv facení z jiného v tom lidi nehledejte, nejsem gay, ani jsem se nezměnil na Balenciaga gay, jo, vůbec to neřešil. To jsem ani nemyslela samozřejmě. A tak já jsem to chtěl zmínit. Dobře, Vašku, tak já ti děkuji za příjemný rozhovor a necháme se překvapit, jak to dopadne v Ostravě. Děkuji moc. Máš za co.